Vítáme vás u jednoho z dalších rozhovorů, kdy se bavíme se zajímavými osobnostmi ze strany kultury, primárně vědy, ale také lidí z veřejné oblasti a také ekonomiky. To jsou takové tři pilíře, kterým se průběžně začínáme věnovat a natáčíme videa, které s vámi sdílíme. A ty videa jsou takzvaně, jak se říká moderně, open source, jsou volně k vašemu dalšímu šíření a sdílení. A já jsem moc rád, že dneska můžu přivítat tady v improvizovaném studiu kapitána Tomáše Ješka. Ahoj Tomáši. Ahoj, děkuji za pozvání. Tomáši, já si dovolím takhle tykat, i když se známe nějakých 10 dní, viděli jsme se na různých akcí občanských iniciativ, protože ty jsi jedním ze signatářů té deklarace IZS a ozbrojených složek, které byly proti jakémusi nátlaku na očkování, ale zároveň tě zastupují odbory pro Libertáte, které vznikly. K tomu všemu se dostaneme, ale než položím tyhle otázky, tak pojďme přiblížit tvoji vlastně kariéru nebo tvůj vlastně i život, vzdělání, aspoň v kostce. Já vím, že to je těžký, ale aspoň v kostce přiblížit to, jak se dostal k současné práci, protože bychom měli říct, že pracuji v řadách Policie České republiky na oddělení kybernetické bezpečnosti. Tak kriminality. Kybernetické kriminality. Pojďme přiblížit tvůj příběh, jak se dostal takovéhle práci. Tak já jsem nastoupil k policii velmi záhy a v mých 19 letech. A bylo to moje první stálé zaměstnání. Takže ona mě tak jako odkojila, ta policie. Jo, dala mi zázemí, já jsem předtím, než jsem nastoupil policii chvíli, tak měl nějakou životní krizi, že jsem ani neměl kde bydlet. Byl jsem na pracáku a ona mě teda vyzvedla a dala mi to základní zázemí. Jo, měl jsem stálý plat, měl jsem bydlení a vlastně jsem šel do školy, kde mě ubytovali. Já jsem byl úplně spokojený, mohl jsem si chodit cvičit a tak dále. Takže tohle to bylo takový období, kdy ona mě jako pozvedla a dala mi nějaký základy životní. Takže za to do dneska jsem jako vděčný policii České republiky, že já tomu říkám, jako, že to je moje druhá matka, takže policie se stala mojí druhou matkou vlastně. A pak jsem u té policie nějakým způsobem rostl. Nejdřív jsem byl 11 let na ulici, z toho 10 u cizinecké policie, jeden rok u pořádkové policie. A v tu dobu jsem si dodělával univerzitu a potom jsem nastoupil ke kriminálce hospodářské, tam jsem byl 3 roky. A dostával se většinou, protože jsem byl vyšetřovatel, dostával se většinou spisy, které se zabývaly počítačovou nějakou kriminalitou, protože tam bylo prostředí nebo okolí, ti kolegové nerozuměli moc počítačům, takže to dávali všechno jako na mě, tak jsem začal jezdit i na školení, co se týkaly právě IT, kriminality a podobných oblastí. A po jednom takovém školení mi zavolal ten, který tam školil, jestli nechci jít k ním. Takže jsem vlastně šel na krajské ředitelství, kde jsem vlastně nastoupil na místo specialisty na zajišťování digitálních důkazů. Udělal jsem si na to certifikát a vlastně sedím teď na té pozici toho specialisty, který se zabývá tou technikou a IT. Ale nejsem vlastně ajťák. Já jsem si prošel nějakou policejní praxí a ten člověk, který mě nabíral na tu IT, tak mi říkal, já tady mám samý techniky a oni nerozumí té policejní práci tolik, protože nastoupili třeba rovnou ze školy tady na to místo, a mají třeba ty technické školy, ale nerozumí, jak to chodí u té policie. Potřebuju někoho zkušeného a to IT už tě naučíme. To není problém. Máš základy a to ostatní se doučíš. Takže takhle já jsem nastoupil na místo ajťáka. Já nejsem ajťák. Já jsem vlastně chtěl být psychologem. Jo? Já jsem jednu dobu velmi studoval jako sám tu psychologii a pak mě napadlo, že už toho je na mě hodně těch informací a že bych chtěl poznat ty kapacity, které mi řeknou, které z těch informací jsou správně a které ne. A který mě dovedou k tomu, co jsem vlastně hledal celý život a to byla nějaká odpověď na základní životní otázky. Kdo jsem? Proč tady jsem? Co to je, že jsem živá bytost? Co to je vědomí?
A myslel jsem si, že naleznu ty odpovědi v té psychologii. Tak jsem se tím nějakou dobu zabýval. A rok jsem se připravoval na přijímačky na Univerzitu Karlovu, protože kde jinde bych potkal ty největší kapacity, to byla moje představa v tu dobu, než na Univerzitě Karlově. Takže to musí být Karlovka. Takže jsem se rok připravoval na přijímačky vlastně na Filozofickou fakultu, na katedru psychologie. Ale oni ten rok na potvoru nedostali akreditaci a tak nevyhlásili ten ročník kombinovaného studia, takže jsem vlastně nemohl nastoupit. Tak jsem zvolil plán B, nějakou jinou školu, kde bych se mohl učit té psychologii taky, třeba ne jako hlavní obor. Tak jsem si nakonec vybral Fakultu humanitních studií Univerzity Karlovy, protože tam mi vyhovovalo to, že tam jsou pouze 4 pilíře, které musí ten student splnit. Je to státní zkouška z filozofie, státní zkouška ze společenských věd, státní zkouška z dějin Evropy a nějaký skeletový překlad. A potom si můžeš vybrat, co chceš studovat. Je tam široký výběr od neurologie mozku až po kresba uhlem. Jako jo. A já jsem si šel tou cestou psychologie teda v tom studiu. Splnil jsem všechny 4 pilíře a šel jsem si tou cestou psychologie, to mě zajímalo. To studium mě úplně jako nenaplnilo nakonec, i když já jsem tam chodil jako do chrámu, to bylo pro mě posvátné místo, ta univerzita, protože já jsem si tam plnil ten svůj sen, že tam najdu ty kapacity a tak dále. Takže mi to šlo prostě. Třeba na tu zkoušku, na státní zkoušku z historie bylo potřeba naučit se 3000 stran textu, a ne si to přečíst, ale naučit. A já jsem se to naučil všech 3000 stran. Na tu zkoušku jsem to věděl prostě, tam jsem si byl jistý. Jo, až takhle mě to bavilo. Ale postupně teda jsem přicházel na to, že ty lidi, kteří jsem považoval za autority, tak jsou úplně normální lidi. A ty kapacity jsem tam jako nenašel. Každý měl ten svůj problém a nejvíc psychologové, protože mi přijde, že každý psycholog má nějakou úchylku. Takže nenaplnilo se to, proč jsem tam šel. Takže jako udělal jsem tu školu, bylo to fajn, všechno dobrý, ale ty odpovědi jsem tam prostě nenašel. Ale to jsou docela komplexní zkušenosti a vzdělání z různých úrovní. Ale já se zeptám úplně jinak. Já, když člověk řekne policie České republiky, tak si samozřejmě vybaví uniformu, vybaví si takového toho typizovaného policejního pracovníka policie, který s odpuštěním nevypadá jako ty. A tím, že jako jsou různý dezinformace z těchto videí, tak i tady pod tím videem může jít diskuze, to není policajt, podívejte se na něj a s kým se tady bavíme a tak dále. Tak možná ta otázka, aby jsme zintenzivnili, čemu se zabýváš, jak vypadá tvůj poslední tvé pracovní roky nebo tvůj pracovní den. Nemusíme žádné jakoby konkrétní pro boha kauzy nebo policejní postupy, o to ne, ale aby jsme nám lajkům, který i já se vlastně dneska po třetí v životě a vždycky to byly jenom ty, setkává s někým, kdo řeší kybernetickou kriminalitu. Pojďme to přiblížit vlastně lajkům. Dobře, tak já vlastně jsem technik. Na tom kybernetickém oddělení jsme jako rozděleni na vyšetřovatele, operativce, techniky, takže já jsem ten technik. Když je potřeba, nejenom pro kolegy z našeho oddělení, ale pro kolegy i ze všech oddělení v tom kraji, je potřeba zajistit nějaké digitální data pro to, aby mohly třeba být analyzovány a mohly potom to být předloženo jako důkazy v nějakém důkazním řízení. Tak protože já na to mám certifikát, že tu stopu, protože ty data jsou stopa, tu stopu dokážu zajistit takovým způsobem, že ten soud potom uzná jako důkaz. Jo, to si nemůže zajistit ten důkaz kdokoliv. To musí být specializovaně na to člověk vyškolený. Takže já jsem vyškolený na to, abych to zajistil takovým způsobem, aby to bylo důkazně v pořádku. Jo, takže to je asi největší náplň té naší práce. Když třeba se jede na domovní prohlídku, tak si kolegové třeba, pokud to ví, že tam budou počítače, tak si nás přizvou k té domovní prohlídce a já jsem tam technik na zajištění té techniky na místě. Já zajistím ten počítač tak, aby to bylo důkazně v pořádku. Na to jsme vyškoleni. Děkuji moc za tohle přiblížení. Mně napadá takový oslý můstek i směrem ke všem těm rozhovorům, který tady vedeme
s jinými profesemi, a to je nejčastěji vědecká obec. Tak vlastně předtím, než jsme zapli kamery k tvému rozhovoru, tak odešel pan profesor Pirk, který tady zmiňoval vlastně svoji zkušenosti se sociálními sítěmi, s dezinformacemi, z pohledu de facto běžného občana, ale zmiňoval ve svém videu a vlastně diváci tohoto videa si to můžou případně pustit, tak zmiňuje svoji osobní zkušenost s tím, že jeho jméno, příjmení, fotka a tak dále je zneužívaná ke jakýmsi organickým kampaním na sociálních sítích, které prodávají kde co, ale on jako osoba zatím nestojí, on s tím nemá nic společného. A tohle vlastně bohužel začíná být plný vlastně veřejný prostor. Těch příkladů je velké množství, já teďka nechci do detailu, ale z tvého pohledu, a už se dostáváme jako dál k další současné situaci, ale z tvého pohledu, co se vlastně děje v té společnosti, že ten digitální svět jako přináší úplně nové zdroje, evidentně financí, nového druhu kriminality, ale také zneužívání vlastně kapacit a kreditu lidí. Hmm. Jestli tohle bys nám přiblížil? Je to velmi výnosný biznis, to každopádně. A měli bychom si uvědomit, že to dělají naše děti. Tohle to, co se nyní děje, tak je důsledek prostě výchovy. Tohle jsme předali svým dětem, to, že oni musí v tom světě se chovat jako žraloci, aby uspěli. Jako v tom, ta soutěživost, která je od malička v těch dětech pěstovaná, ta vypočítavost, která je v nich pěstovaná. Musíš být úspěšný, musíš mít ostré lokty, musíš něčeho dosáhnout a tak dále a tak dále. A myslím, že tenhle ten drive, který jsme my vložili do těch dětí, tak jim dal tu povahu na to, aby oni používali tyhle ty vlastnosti, to znamená dominance, moc, získání si nějakého bohatství. Oni na to používají to, co se naučili, a tahle doba je doba informační. Oni v ní vyrostli a jsou v tom dobrý. A oni to začínají používat proti nám, jako každý jiný, jako mafián. Prostě dneska už prostě ty mladí lidi, to nejsou mafiáni, jako je známe z filmů. Prostě to jsou kluci, kteří sedí za počítačem a nic jiného nedělají, než ťukají do těch klávesnic, a oni jsou mocní. Velmi mocní. Jo, takže oni si dokážou obejít systémy a všechno, a oni se tím živí, oni nemusí už nikdy pracovat, oni si postavili baráky a žijou si jako sladký život, jo? A to jenom proto, že sedí u toho počítače a jsou v tom prostě dobrý. Když to řeknu teďka úplně selským rozumem, v podstatě okrádají lidi těmi, ano. Že pošlou, já nevím, mě se nedávno stalo, že přišel úplně slepej link od docela významné osoby, který pracuje v médiích, a vlastně já sám jsem se, protože toho člověka mám na Facebooku jako leta letoucí, a máme na sebe mobil, a tak to pro mě celý bylo uvěřitelný. I ten wording toho, i ty slova. Já jsem si říkal, no to není možný, že jo? A najednou, nechci ani říkat, jako jo, ale člověk se nechá nachytat, protože to nevidí v médiích, že se tyhle věci vlastně dějou. Ale možná moje další otázka, jako... A pojďme teda jako už k dnešku, kdy ty média vlastně jsou propojená s, jako prezentují názor třeba jedné vědecké obce nebo jedné části obyvatel do toho vlastně sociální sítě, který, a teďka to nechci hodnotit, kdo to řídí, ani nechci o tom konspirovat pro Boha, ale prostě beru to jako holej fakt, že každý si na tom herním poli prostě hraje ten svůj gaming, jako jo, a že jsou tam ty trollové a tak dále. Jak koukáš na tohle, tvoj odbor, jako na tu zkušenost, na tvou odborností, na současnou situaci, vlastně i tu covidovou? No tak ty jsi zmiňovala třeba ty média. Tam já si kladu otázku, jak je možné, že komerční média, která vždycky šla po senzacích, vždycky šla po konfliktu, tak najednou jako potom nejde a má úplně jiné priority. Jsou tendenční, a když třeba se tady děly ty věci, které se tady děly, když jsme vystupovali s těma deklaracema na tiskové konferenci, média tam byla, když jsme byli na té demonstraci a vystupovali, média tam byla. Když jsem dával rozhovor do České televize, se stříhali to 20 minut a 10 vteřin. Tendenčně to prostě nějakým způsobem ohýbají. A přitom tam je ten konflikt, jo, který by mohl zvýšit sledovanost, kdyby to rozbalili, ale oni to neudělali. To znamená, já se ptám, kdo jim platí ten ušlej zisk z těch jejich reklam, když oni nechodí po senzacích. Ale je tam jasné zadání.
Když jsem dělal ten rozhovor pro Českou televizi, tak tam bylo cítit jasné zadání. Oni se stříhali těch 20 vteřin tak, abych z toho vyšel jako člověk, který nemá žádný argument. Dali tam ty nejpitomnější dvě větičky, které ještě ustřihli. A to je tendenční. A přitom já jsem tam řekl několik konfliktních věcí, které kdyby tam dali, tak by jim zvýšili sledovanost. Tak proč to tam nedali? Ale asi jsi to neřekl z toho důvodu, že bys chtěl vyvolávat ten konflikt, ale že jsi zastupoval jinou. Jo, ale my jsme zvyklí z minulosti, že takhle manipulovali média s informacema. Sestříhali to tak, aby to byla senzace. Vždycky. A teď to nedělají. Já se k tomu možná ještě vrátím, ale zeptám se teďka na to, co je asi dost důležité i k tomu našemu dnešnímu, co nás přivedlo k tomu dnešnímu rozhovoru. A to je to, že jsi se stal jedním ze signatářů té deklarace integrovaného záchranného systému ozbrojených složek, že se najednou angažuješ občansky, že tě zastupují odbory pro libertáte. Ta otázka je možná mnohem jednodušší. A to je, kde vlastně došlo k tvému vnitřnímu rozhodnutí, jako já už musím vystoupit z té komfortní zóny, nebo něco říct. A nejenom v té své bublině mezi přáteli, ale takhle hodně a s odvahou do veřejného prostoru. Já měl svrbění vystoupit z komfortní zóny už od samého začátku, jako už před 2 lety. Ale cítil jsem se na to sám, protože jsem se rozhlížel okolo sebe a neviděl jsem nikoho, kdo by byl na tom jako já. A takže postupně, ale jak ten tlak jako sílil na ty kolegy, tak se začali někteří kolem mě ukazovat. Tou poslední kapkou, která to rozsekla, byla ta povinná vyhláška o povinném očkování. Tam se to rozštěpilo, že opravdu kolegové začali odkrývat karty a začal jsem vidět tyhle lidi, že už jsem jako v tom nebyl sám a začali jsme se s těma lidma jako propojovat. A tím se vytvořila ta jakoby základní nějaká síť prostě těch lidí, kteří měli na to ten svůj pohled, prostě na tu celou věc, co se tady děje. My jsme potom zjistili, že něco podobného už vytvořil jeden kolega prostě z Ústí. S ním jsme se taky propojili a začali jsme vytvářet další a další jakoby sítě, protože kolega znal kolegu a ten znal zase kolegu, takže jsme se takhle jako navzájem propojovali, až z toho vznikla vlastně síť v celé republice. Na každém kraji jsme pak ustanovili koordinátora, který měl pod sebou ty lidi ze svého kraje. A navázali jsme kontakt pro Libertáte. Oni mají vlastně své odbory a začali ty naši lidi chodit do těch odborů pro Libertáte a vlastně oni, pokud podle zákona, pokud odborová organizace má aspoň 3 jako zaměstnance té firmy, tak už pro Libertáte je může zastupovat jako odborová organizace. Takže jsme takto vytvořili postupně. V některých krajích to třeba ještě není dokončené, ale vytváříme na každém kraji odborovou organizaci. Já se možná zeptám na to, ty jsi to tady dostatečně srozumitelně řekl, jakoby ten důvod, ale když se podívám na to, že i u policie nebo hasičů existují rozdílné názory právě na tu očkovací strategii a tak dál, ale podívejme se na to, co vidíš vlastně v tom, rozdělování té společnosti, že najednou soused proti sousedovi má jiný názor, policajt proti policajtovi. Jo, jako já osobně rovnou proč se ptám, a ptám se na to velice často v těchto videích, že to vidím jako velké nebezpečí, že vlastně s tím strachem je tak obchodováno, že ty lidi jdou proti sobě pod záminkou něčeho. A jaký je tvůj názor tady na to? Tak základem moci je strategie rozděluj a panuj. A to byl vždycky nástroj, prostě, který umožňoval těm mocným zůstat u moci. A tak to dělají. Takže tohle prostě je přirozený pro ty lidi, kteří mají tu moc rozdělovat. Když chtějí utahovat šrouby, tak musí nejdřív rozdělit společnost. Protože prostě pokud je společnost jednotná, tak ten šroub nejde utáhnout. Pokud ta společnost drží pohromadě, tak ten šroub nejde utáhnout. A oni musí rozdělit společnost, aby mohli utáhnout šroub.
A to teďka vlastně dělají. Čím víc se toho vyhrotí, tím víc můžou utáhnout šroub. Vy jste každopádně tu deklaraci ve spolupráci s těmi dalšími občanskými aktivitami vlastně udělali jako jakýsi obranný mechanismus, zejména proti tomu povinnému očkování na integrovaný záchranný systém, na vojáky, který vlastně ve větší dostali jako už ty dávky a tak dále a tak dále. Já teďka nechci hodnotit, jako, co je dobře nebo co je špatně, od toho já tady nejsem, ani tady ty, to vysílání, ale váš pohled na to, že vlastně zdraví chlapy, kolikrát s výcvikem a tady to, že vlastně k tomu jsou dotlačení, nebo byla snaha je k tomu dotlačit, nebo je stále snaha? Já tam vidím jako účelovost prostě. Když je potřeba, aby se to do někoho jako napíchalo, tak si vyberu ty nejzranitelnější. Vyberu si státní zaměstnance, kteří vlastně se můžou ze všech bránit nejméně. A třeba vojáci jsou úplně nejsnažší terč, protože tím je to rozkázáno a hotovo. A nemůžou nic, nemůžou do odborů, nemůžou vystoupit. Tam jsem měl signály, když jsme se třeba propojovali i s dalšíma deklaracemi a profesníma uskupeníma, že nejhůř na tom byli prostě ti vojáci. Největší tlak byl na nich a bylo to velmi náročné. Takže to dnešní zrušení vyhlášky, který vláda tak slavně vyhlásila, tak jsem za něj vděčný hlavně kvůli těm vojákům. S tím se teď uleví docela dost. I když já si myslím, že to ještě jako nic neznamená, protože diskriminaci nezrušili, tak tady bude pořád. Manipulaci taky nezrušili a aroganci taky nezrušili. Já se k tomuhle ještě malinko dostanu, ale možná ještě řeknu, protože my dneska natáčíme rozhovor zhruba 2 hodiny po tom, co vláda, tak jak teďka zmiňuje, zrušila vlastně to povinné očkování právě pro takzvané ohrožené skupiny, integrovaný záchranný systém a tak dále. Ale to, co tomu předcházelo, a já jsem tam šel spíš z takového zájmu selského rozumu, abych viděl, jak ty věci skutečně jsou a nespoléhal jenom na ty média. A tam jsme se potkali na demonstraci před ministerstvem vnitra, kde se stálo polovina dne až pak do noci. A byl tam ten příběh přesně, jak zmiňuješ, a slyším to i poprvé, že dokonce natáčela tě Česká televize a tak dále, a tak dále. Nicméně ve zprávách potom běžela taková ta lišta na ČT24, že demonstrují údajně zástupci integrovaného záchrana. Údajně. Ten screenshot funguje, nebo asi je označován za fejkovou informaci. A toto skutečně bylo v té liště České televize. Nicméně to není to hlavní, co chci říct. Já s váma si ministr, demokratický ministr, odmítl vlastně bavit. My jsme tam toho byli přímým svědkem. Až přišel jiný politik a vlastně v tichosti vyřešil a na dnešní tiskové konferenci před 2 hodinami to zrušil. My jsme rádi, ale jak hodnotíš tuhle situaci? Jak hodnotíš to, jakým stylem to vlastně probíhá? Tady ten... No, jak jsem říkal, aroganci nezrušili. Arogance tam pořád. Tohle bylo velmi jako arogantní jednání ze strany jako pana Rakušana. Ale i ministra zdravotnictví Válka, že jo, jak dlouho na to čekal, kdy to mohli zrušit hned, proč to neudělali hned? No, oni to prostě natahovali, to byla arogance jenom. A to samý pan Rakušan. To jednání s ním bylo takový, že nějaký jeho asistent nebo asistent jeho asistenta tam vlastně si u toho byl, že jo, slíbil, že přislíbil něco, že druhý den bude datum nějakého jednání, že jo. No a potom se s nima nikdo už nebavil, do Pro Libertate přišel nějaký e-mail, něco v podobného duchu, jako postupujte zákonnou cestou a až odešlete všechny potřebné náležitosti, tak nám to pošlete na e-mail. Nějaká taková věta. Jo, a to byl konec toho jednání. No a právě jako moje otázka selského rozumu je, jak to, že takhle pompézně s dnešními titulky před 2 hodinami velkolepě, že to byla vždycky blbost, že jsme se to... Tak to mi vlastně klade ještě víc otazníků.
Protože když to byla vždycky blbost, proč se o tom nechtěli teda bavit, proč neuznávali odbory, proč vlastně média teda říkají, že zástupci ozbrojených složek tam nebyli, teda ozbrojených složek, pardon, IZS, protože tam byli hasiči z celé republiky, Liberec, Třinec, Pardubice, Hradec, jo, policie, hasiči. A mě, jako je to velké pohrdání jako v tomhle kontextu. Tak ta otázka zcela konkrétní, jako, dá se tomu věřit vlastně? Jak to vidíš dál, jestli ten tlak ustoupí, anebo se třeba za měsíc vrátí? To je dobrá otázka, co jsi řekl, dá se tomu věřit? Dá se jim ještě věřit? Asi by si tuhle otázku měl klást úplně každý tady občan téhle České republiky. A měl by si sám na to odpovědět. Ne, nedá. To je ta odpověď. A je to prostě, jako musím říct, že tohle je i pro mě těžký, protože my si sice tykáme, ale nejsme přátelé, jako, nebo věřím, že budeme přátelé a jsme přátelé, ale neznáme se tak dlouho. A je to vlastně, když se člověku podívá do očí a věří prostě, že se baví s člověkem, který si už mnohé odžil a viděl nejrůznější souvislosti u policie, což si člověk jenom trošku představí, co všechno se děje za kriminalitu, tak musí být psychicky náročný. Takže moje otázka je, existuje tady vlastně vůbec z tvého občanského pohledu rovnost jako před práva, tak jak se o tom mluvilo, jako mluví se v učebnicích, že rovnost mezi občany, je tady ta rovnost teďka? Z mého pohledu tady rovnost není. Když si uvědomíš, že v České republice je asi 2 miliony právních norem, nebo aktů, nebo já nevím, čeho, jak se tomu říká, tak prostě to nemůže nikdo pobrat. Ale oni ti řeknou, neznalost zákona neomlouvá. No to říkáte vy, policie, kolik? No ano, i my. Já jsem teď viděl video, kde ten člověk, s kterým jednal ten policista, tak mu řekl, a vy neznáte tamhle ten zákon, a ten policista mu řekl, já nemusím znát všechno. Ale ve skutečnosti i ten policista by měl znát všechno. Všichni by měli znát všechno, ale 2 miliony právních norem nemůže znát nikdo. Takže vždycky nebudete něco vědět. A teď se na tom přiživuje velká parta, třeba právníků, třeba exekutorů a další, kteří zneužívají toho, že my to nevíme a oni to vědí. Jo? A vydělávají takhle na druhých. Kdyby tady byly 3 zákony, tak nepotřebujeme právníky, že jo? Ale tady 2 miliony prostě nějakých vyhlášek a zákonů. Mně napadá ještě jako spousta otázek, ale budu se držet teďka nějakých 2-3 posledních. A jedna z nich je, my se tady hodně v těch rozhovorech bavíme se zástupci vědy o vlastně rozdílnosti názoru, podobně jako třeba rozdílnost na to očkování, jak jsme tady o tom hovořili. Setkal ses ty při diskuzi s kolegy s tím, že když byl vysloven jiný názor, že vlastně došlo k nějakému zesměšňování nebo vyhrožování odchodem z práce. Nemusíme jmenovat žádný konkrétní oddělení ani to, ale spíš mi jde o ten obecný princip. Jestli, že každý z nás vlastně tu krizi nebo tady tu společenskou situaci prožívá, a trošku to odkryvá nás samotné, jak se chováme v těch situacích. Podělil by se o svůj jako pohled na to, jak se ty lidi vlastně chovají k sobě navzájem, když někdo vysloví jiný názor? Tak já už jsem tady jednou řekl, že ta doba prostě začala odkrývat karty u lidí, začala odkrývat jejich charaktery, takže jsem samozřejmě začal vidět ty lidi, kteří přemýšleli jako já, nebo to viděli jako já, ale taky jsem začal vidět i ty druhý, že jo. Ty, který bych třeba, některý z nich bych třeba nazval až roboty, protože oni prostě roboticky jenom opakují něco furt dokola. A z mého pohledu to ani nejsou lidi, to jsou naprogramovaný stroje prostě. Ale musím říct, že u policie jsem se nesetkal s nějakou velkou nevraživostí, nebo že by ty lidi byli úplně jako blázni, jak někdy jsem slýchával jako od kamarádů z okolí. Tak zas až takový blázni tam nebyli, k nějakému velkému rozdělení tam u nás nedošlo, jako u policie. Já bych řekl, že prostě aspoň v tom mém poli, kde jsem byl, tak jsme prostě byli jako soudržní a jsme jako dál.
povinná vakcinace nebo ten názor na covid nás jako nějak nerozdělil. Jo, oni se ty očkovaní nebo ti, kteří mají na to jiný názor s náma, nějak na to téma ani nebaví, ale vztahy nám to nerozházelo. Jo, takže nevím, jak je to jinde. A určitě můžou být excesy, všude se najde nějaký ten šílenec. Jo, ale to je asi extrém prostě. Nezažil jsem nic jako velkýho nebo extrémního. Když bychom se na tu dobu podívali dál z jakéhosi nadhledu, i když dneska je to takový relativní úspěch, zrušená vyhláška o tom povinném očkování, ale jak to vidíš dál? Jako myslím celkově, nejenom teďka očkovaný, neočkovaný, to já osobně tento kód vlastně ani nechci, já za sebe nechci přijímat, jo, tohleto rozdělování společnosti, ale jak to vidíš dál, tu atmosféru ve společnosti, vlastně ten strach, který je natolik zaset, že Bůh ví, jestli se z toho dá ještě vylézt tak rychle, jak si myslíme. No já si myslím, že je to takový porod. Prostě už dlouho byla ta doba zralá na nějaký přerod. Prostě ten systém už byl neudržitelný, ten, který tady byl. A podle mě už se nikdy nevrátí. Prostě není to možné, aby to bylo tak, jak to bylo předtím. Tohle je taková nějaká přechodná doba, něco jako porod. Porod prostě bolí, měj se, prostě opravdu trpíš, nebo aspoň ta žena. Teď ta doba je jako ta žena, tak prostě se rodí ta nová doba. Tak prostě chvilku je to nepříjemný teď, no. A myslím, že to souvisí právě s tím odkrýváním karet a odkrývání charakteru těch lidí. Protože my bychom si měli uvědomit, že prostě ti lidi, kteří tady tomu vládnou, kteří touží pomoci, tak nejsou jako my. A oni se nezmění prostě. A je třeba převzít odpovědnost. Jako občan, uvědomělý občan, který ví, kdo je. A nenechat toho blázna tam nahoře, který neví, kým je a co dělá. Nenechat ho to dělat. To si myslím, že bychom si všichni jako občanská společnost měli uvědomit. Že to ne oni by měli vládnout. Oni by měli být odstrašujícím příkladem pro všechny ostatní. Že takhle teda ne. Arogance, neúcta, nedůstojnost. Oni si neváží základních lidských hodnot. A pokud si neváží základních lidských hodnot, tak tam nemají co dělat na těch místech, na kterých jsou. Já bych ještě doplnil to, že mají být služebníky. Že vlastně... To je základ. Já jsem ve služebním poměru jako policista a sloužím. Ale ten ministr, což v překladu znamená služebník, vlastně taky slouží. My jsme na tom úplně stejně. Jo, takže pan Rakušan není nic víc než já. On je úplně stejný služebník jako já. Oba sloužíme lidu. Ale já sloužím a jsem si toho vědom, ale on slouží a není si toho vědom. On neslouží. On slouží jenom sobě. A já zase nechci tady poškozovat jenom pana Rakušana, když abych teda jako vůbec se snažím, ne té politice bránit, to vůbec ne, ale spíš se tady bavíme o celkovém principu toho, té korupce toho ega, korupce moci a popřípadě peněz, do toho vy vidíte v policii asi líp, jak my tady v tom improvizovaném studiu. Ale tak úplně poslední otázka je vlastně to, o čem se tady bavíme, je jakési srůstání té politické váhy s tou mediální váhou, třeba těch veřejnoprávních médií, jak jsme tady hovořili, po případě s tou ekonomickou, ale ono to jde jedny o ta, někdy o tamta, někdy o tam. Ten uhybný manévr často hostů tady v rámci laboratoře myšlenek nebo i těchto rozhovorů je, no ale všude je to stejný, všude je to podobný, tak to se nedá, že jo. A tak co, jde z toho vůbec jakoby ven? Promiň za tu těžkou otázku asi. Ne, já ti děkuju za tu otázku, to je dobrá otázka. My bychom, to je to samé, jako oni, jak obhajovali třeba tu povinnou vyhlášku nebo jakýkoliv další kroky. Dost často se hájí tím, že to dělají i v těch okolních státech. Všude okolo to přece dělají, tak je logické, že to budeme dělat taky. Podle mě to logické není a není to vůbec inteligentní. Tak, takhle se chová dobytek, když celý stádo jde tam, tak já jdu taky. Ale my přece nejsme dobytek. To znamená, že bychom měli uvažovat sami za sebe. A to oni nedělali.
Oni se prostě dívali okolo. To je to samé, jako kdyby, já jsem to říkal na té demonstraci, jako kdyby Mr. Jan Hus si říkal, já jsem tak malý a nicotný a v okolních městech a v okolních zemích oni to dělají jinak, tak já to budu dělat jinak. Já jsem obyčejný hloupý Honza Hus z Čech, co já mám říkat, že to je špatně, že by se to mělo dělat jinak. Ale on se rozhodl, že to bude dělat jinak. A takhle bychom se mohli rozhodnout všichni, že to budeme dělat jinak a že nezáleží na tom, jak to dělají jinde, ne? Když vím, že je něco správný, tak to dělám. Já moc děkuju za tvoji odvahu, ale nejenom tobě, všem kolegům, protože jestli cítím já osobně zase, a fakt mluvím jenom za sebe, nějakou naději v tom, že to není možné takhle dál, to, že promlouvají lidi s odvahou, který 30 let, 25 let, 15 let pracují u hasičů, u policie, v důležitých rolích, tak to je fakt velká naděje pro to, aby jsme se bavili o podstatě. Neútočili na to, co je špatně, ale minimálně se bavili o tom, jak by to mohlo být jinak. Takže za to moc děkuju všem, co se zapojují takhle občansky a nejsou lhostejný k dnešní době. Nicméně poslední otázka je jako aspoň trošku, nebo trochu, ty tady dáváš spoustu jako zajímavých inspirací, ale co by si vzkázal vlastně lidem, veřejnosti i kolegům směrem do těch dalších týdnů, měsíců, aby jsme se nerozdělovali, aby jsme naopak zpátky hledali to porozumění mezi sebou. Hmm. Aby jsme neskočili na špek, když to řeknu lidově. Tak já bych přál všem lidem, aby vlastně poznali, co to je vzájemná úcta. Aby to poznali jako zkušenost. Protože to je základem úplně všeho. Pokud budeme mít vzájemnou úctu, tak prostě časem postavíme něco pozitivního. Tomáši, moc ti děkuju za rozhovor. Ještě jednou nechci se opakovat, děkuju za tvoji odvahu a věřím, že se uvidíme ještě. A děkuju. Já taky moc děkuju.